Když se přihlásíte k odběru našeho kanálu, zkontrolujte si, zda máte aktivovaná upozornění o našich videích pomocí ozubeného kolečka vedle tlačítka odebírat. Díky, užijte si následující video. Další týden je za námi a to hrozivé pondělí už pomalu taky. Pojďme se podívat, co se událo. Vítejte u 90 vteřin. Pamatujete si ještě na AMDčko? To jsou ti, kteří dělali docela dobré procesory kolem roku 2000. No tak už i oni představili světu své zařízení pro virtuální a zároveň rozšířenou realitu. Jejich headset Sulon Q byl předveden na letošním GDC a jeho cenu a datum, kdy si ho budeme moci zakoupit, se dozvíme během letošního roku. Wow, trochu moc virtuálních realit, nemyslíte? Z důvěryhodných zdrojů se komunita dozvěděla, že se snad Sony chystá uvést do prodeje výkonnější verzi PlayStation 4, která by měla zvládat hry ve 4K. Jestli je to pravda, to všem ukáže až oficiální oznámení od Sony. Na filmovou adaptaci Warcraft si zajdeme do kin už 10. června. Toto uteklo, vyšel k tomu i nový minutový televizní spot. Určitě si ho vyhledejte. Zase práce? Pro Oculus Rift byl konečně uveřejněn seznam potvrzených 30 her. Tam se objevil mimo jiné i Project Cars, Elite Dangerous a nějaké sportovní hry. Stojí podle vás konečně Oculus za koupy? Protože nevím jak vám, ale mně se zdá, že tam žádné nové hry oznámené nejsou. Když už se bavíme o virtuální realitě, PlayStation VR vyjde až v říjnu. Avšak s nižší cenou než konkurence od Oculusu. Mezi prvními zeměmi, kam se dostane PlayStation VR, je i Česká republika. Slovensko ale ostrouhá. Nic si z toho nedělejte. Cena VR je stejně poměrně vysoká. 11 000 korun za kus. A konečně, Rise of Tomb Raider dostalo opravný patch, který přidává i podporu DirectX 12. Vývojáři tvrdí, že by se to mělo výrazně projevit na grafice a optimalizaci. A s tím, co tvrdí vývojáři, se dneska i loučíme. Díky moc za sledování, nezapomeňte dát like a nezapomeňte, že za týden je tady zase 7. Mějte se, ahoj. Díky za sledování nové epizody 90 vteřin. Pokud se vám pořad líbí, nezapomeňte hodit like, napsat komentář či rovnou odebírat. Ale pozor, máte na to už jen pár vteřin. Rychle!